Já už nemůžu. Já už nechci. A ta mrtvola. Boom! Yeah! To si děláš, prdel? Dobrá. Yes! Dobrý? Ahoj lidi, tady a vítejte u dalšího videjka. Tohle bude lepší. Vydal jsem se na hory do Rakouska, Bad Gastein, nebo jak se to vyslovuje. Já doufám, že se vám tohle video bude líbit, pokud ano, dávejte lajky v 106, odebírejte tenhle kanál a hlavně užijte si tohle videjko. Tam jako dočáhnu. Musíš vylíst na auto. No, tak třeba se na tu sjezdovku někdy dostaneme, no, uvidíme. Neser. Jdeš ven, nebo co? Hej, hodná duše. Dík. Eskalátory na horách jsem ještě neviděl, kámo. A jde se mnou, ať jako jde za mnou. Co? To jsem nějak posral, já chtěl být s Honzou. Hej, ono to je vyhřívaný, to je pecka. Bum! Kamerama nám spadnou, mám to natočený. To je kruťárna. Koukejte, můj nový domácí mazlíček. Lidičky, jezdíme Prašan, strašně hluboký, jemňoučký sníh a je to strašně boží. Všichni jsme sundali tady kameramana Filipa. Ty vole! To si děláš, prdel, vy jste se srazili. Dobrý? To je dobrý styl. To je dobrý styl. Levitující lidi. Ale tady je meníčko německy a my německy neumíme, tak jsme to vyřešili s klukama tímto stylem, že jsme si to vyfotili a zakroužkovali a teď jim to jen ukážem. Tak, jedu na kotvě, to je taková věc, zaražená tady takhle jakože mezi nohama a takhle se musíte držet, jestli to neznáte třeba někdo. Nevím, jestli všichni jezdíte nahory, protože já jezdím nahoru teprve druhým rokem, druhá sezóna a strašně moc mě to chytlo, baví mě to nehorázně. Tak a tady končí ta kotva a budu muset nějak slejzat, tak mě zajímalo, jak to udělám. Takhle a takhle. To je dobrý. A teď jedu s nepřivázanou nohou. A dobrý, zvládl jsem to. Vždycky. Zákon kamery, ale má pravdu. Vždycky. Dává to. Soustředím. Dává to daleko líp. Pojď, René. Dobře. Ty vole. Ty král. Konec prvního dne, konec snowboardování, první den. První část dne do oběda jsme vlastně jezdili freeride. Prostě po neoznačených jakoby sjezdovkách a druhou část dne jsme testovali snowpark. Najížděl jsem na skok, prostě bez brejlí, takhle jsem měl brejle nahoře, pohoda, jedu a najednou mě začnou štípat oči prostě z toho větru a tak, tak jsem si těsně před odrazem dal takhle brejle a najednou jsou černý, takže zatmění měsíce a já prostě neviděl, absolutně jsem neviděl dopad, takže jsem tam mával ručičkama, jak jsem dopad a hlázel jsem kotouly, kotouly.
lidi, co jsou tady se mnou na tomhle zájezdu přes Sněhuláci Zárubek, byli docela v šoku, co se tam děje, jestli se učím lítat nebo tak něco. Naštěstí jsem by vás asi dobře řekl bych, protože mě bolí jenom žebra, jenom. Doufám, že když se zítra budu zvedat z postele, že mě to moc bolet nebude. Tak jo, jdeme sjet ještě tuhle tu obrovskou horu, úplně dolů a pak jdeme na hotel. To je dobrý. To je škurde kudy. To je škudy. Wow, wow, epické. Heptické. Honza. Honzík. Honza Kaňůrek. Jsme v lyžárně a takhle jsem si sem pověsil hezky rukavice stylově. Koukejte, takhle to tam nasadíte a oni se vám vysuší. Hlídejte, nikam neutíkejte, já se pro vás zítra vrátím. Good appetit. Yes! Jo! Yeah! Viděl koučí. Je to? A teď. Prvním dní ježdění, kámo, všechno mě bolí, všechno. Dneska lidi jsem si vzal tyhle ty brýle, takový světlý do mlhy, protože dneska druhý den zájezdu do Rakouska, svítí sluníčko rozhodně nebude a prej tam hodně fouká vítr, tak jsme na to zvědaví. Tady dotahuje vázání, protože se mi pořád povoluje a já vůbec nevím proč. On do toho totiž mega dupe, skáče mega vysoko a prostě je dobrý. Je proto. Bada! Dobrý? Jseš dobrý? Jo. Hlavou do toho to narval. Co to bylo? Co si děláš, prdel? Hele, je to vysoký? Ale ani ne. Dalo se to vyšší před tím skokem, ale ono vidíš tak rychle, že se to ani nevšimneš. Jsem prdele. Dobře. Ty vole, dobře vol. Tak jedeme už na hotel. Nech moje věci. No, samozřejmě, energy drink. Další pepsina. Vidíte, to je šikana, to je šikana tohle. To je trenérka, o ty výžová poradkyně. Jak chceš jezdit? Hej, počkej. Ty pak chlasta je nám rezbo, že? Tě znám. Co to je? Coca-Cola. Ty jsi mi přišel sebrat moje věci.
Moje pikao. Máme tu třetí den. Krizový den, jak to říkají všichni. Přestej válím posteli. A nechce se mi za boha oblíkat do toho termoprádla. Snowboarding nebaví, jo. Tak jako dobrý ten snowboarding, ale jako tohle je všechno ježdění. Problém je vstávání ráno a rozježďování další den. To je točené všechno na zeleném pozadí a je to naklíčováno. Jasný. Třetí den nám vyšel, tak doufám, že bude takhle slunečno celý den. Tak tohle je třetí den, poslední jídlo, respektive poslední na sjezdovce. Dal jsem si trošku zdravější. A potom jsem si dal horkou čokoládu se šlehačkou. Ty vole. Pojď! Dobře. Pojď. Au. Yes. Do prdele. Yes! Pak lidi, už jsem na to přišel. Honzu zajímají jenom lajky, nic jinýho. Ty král, ach jo. A jenom lajky! Ne děti, to je kec. Vymaž to. Nikdy. Za milion dolarů. Za milion lajků. Best trick. Master Skiller 2-2. Snowboard bez snowman. Nebyl to vůbec jednoduchý vyhrát všechny tyhle poháry. Fakt jsem musel dřít jak svině. Prostě v 5 hodin vstávačka, rozcvička, skákání, padání na zadek, jako lámání kostí, flusání krve. A takhle jsem to zvládl, no. Takže díky moc za tyhle poháry, hoši. Díky fakt. Frisky bílá, protože ty jsi taková frisky bílá, lítáš si kde chceš, jo? Zvlášť, že se tě zrovna zamhane, takže tady to máš, jo? Frýsky bílá bude příště. Milan, protože dál těch kršů asi posunil. Taky člověk, co jezdil hodně dobře, posun triků, grebu, nějaké 180 beder, boardslidy, rowery, už jsi jeho prakticky snowboardista a je to master killer. A je to tady! Byl to Zdeněk. Ten odpadl. Jsem to já. Já jsem taky odpadl dneska, takže už zůstali jen dva. Takže tentokrát snad už ti zůstane. Dostává na přímo. Tak pojďte, zvedněte se bez pomoci rukou na nohy. Pojďte. No, ale už se nezvedne. To je nějak daleko ještě, to bys musel být chameleon a být ten dlouhý jazyk. Ne, jenom koutek. Jo! A to je ještě zpátky, ještě si musíš sednout, ještě není vyhráno.
ty krávo, tak tohle je hustý. OK lidi, já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, pokud ano, dávejte like, bo 106, odbírejte tenhle kanál, dolů do komentáře napište, jaký další videa byste ode mě rádi viděli. A ještě bych chtěl poděkovat Sněhulákům Zárubek a Honzovi Kaňurkovi a Filipovi za to, že Filip natáčel, fotil, Honzovi Kaňurkovi za to, že nás krásně koučoval a říkal nám, co děláme dobře, co děláme špatně. Sněhulákům Zárubek za tenhle ten skvělý zážitek, za tenhle ten zájezd, který zorganizovali. Já se s vámi loučím, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších chlupaťoučkých videí. Čau.